Čau, vítám vás u dnešního videa. Dneska se zahrajeme Fortnite Reload mod buildy, můžeme jít na to. Máme dobrý ping, takže je to v pohodě. Pojď. Nice, máme kill. Tak pojď. Nice. Knockli jsme ho, nebo já jsem ho knocknul. Hehehe, vyžral jsem jim to. Pokud se vám tohle video bude líbit, tak tady samozřejmě zanechte like, odběr, po případě zvoneček pro další takovéhle videa. Oh, tak ten dostal dobrý bombičky. Mám takový pocit, že mě zabil, kámo, prostě někdo. Někdo jináčí, kámo, já jsem mu dal dobrou pecku, ale bohužel jsem ho nezabil. Škoda, nevadí. Půjdem si pro svůj loot zpátky, doufám, že tam bude ta pumpa. Yes, je tady ta pumpa. Bude se tady nechal reálně všechno, okej. Nice, 39 jsem mu dal, to je hlava. Musím si dávat bacha tady. Vypadá to, že jsem někdo nevendí ke mně. Pojď. Milou. Ne, prosím, kámo. Na videu prostě nejsem dobrý. Já se nechci moc vymlouvat, ale je to tak. No pojď. Nice. Ty bobo, je moc daleko. Tady, že by na tohohle, vidím ho, pojď. Nestal jsem. No, jako nic moc, no. Nice knock. Tam na střeše, tady. Nice, to jsem mu dal dobrou bombu, jsem ani nečekal. Oni mají dobrou pozičku. Borec má sniperku. Nice. 32. Tak já tam půjdu asi. Yes. Já jsem se aj hitnul sám. Wow. Ne, jsem nechtěl. No. That's so close. Pojď. Jako fakt jsem ani jednou netrefil se.
Tady toto fakt jako nevím, no. Nevadí. Takže bych, že tohle je konec videa. Uvidíme se u dalšího videa a čau.